Witamy Was w tym A to zawsze to. Gdzie? A to tak nie. O, bo do mnie nas chyba. Teo? No. Nie powiedzieli, no powinien restart do serami ten serwer. To nie wiem. Chcesz ich nie grać, ciocie? Chcesz ich nie grać? Joj. Co? To samé co my. Osmičku. Cože? Ježiš, tak to už jsem se na tom koukal. Ok, jo. Pošlu do armí, čet, jo. Poslal do armí, četu. No, nebo dneska. Perfekt, nejde start. Ale nechci tam dát ten, nevím, jestli to je mod, nebo já nevím, jak se tomu nadává. Ale že to, že ti prostě po pár minutách ty auta se to respavnou. To nevím.